půjčí mi na telku, na auto, na tohle i na tamto, na dovču i na pračku, na bazén i sekačku. A tak podobně půjčí mi trochu i hodně, ale vždycky výhodně. A bez poplatku za poskytnutí i předčasné splacení půjčky. Ptejte se na našich pobočkách každé poště nebo volejte 800 210 210. Poštovní spořitelna, vaše nejbližší banka. Půjčí mi trochu i hodně, ale vždycky výhodně.